What you can dream, you can achieve. Riding is my passion. Riding on the road, riding on the track, riding on the dirt. I love it. I don't think I exist without a motorbike. I still get that joy that I get the first time I climbed on a bike, and that feeling has never left me. You see the country and the people for what they really are. You'll never see that in a city. Such a feeling that I can't describe. When you do something and you expect nothing back in return, people take note of what you're doing. After all, this is where everything is. Bacha. Yeah, like a used one or pre-owned. Hard to find these in good condition. You're planning to ride it far, like a road trip? Yes, yes. Oh. Well, that's going to be a problem. Hej, jako, já nevím, co budeme dělat. Cože, problém? Neexistuje žádný problém, který bychom my nedokázali vytvořit. A plán byl jasný. Dostat se z Kapského města až nahoru za polární kruh. No a jak jinak než na motorkách. Akorát ty motorky teďka nemůžeme nikde sehnat. Takže to bude jako minule? Bude to ještě lepší. Jižní Ameriku jsme projeli na malých motorkách. Střední Asii na ještě menší. Ale teď jsme velký. Ty největší. S volantem na pravé straně. No, to se tady musí. To mají rádi. Pojedeme opět ve dvou, ale na dvou motorkách. No, no. Pavel? Pavel. Hustý, co? Martin. Super. Tak my se nacházíme v našem doupěti v Kapském městě. Tohle bude pravděpodobně asi na týden. Naše bydlo, pokud se nic nepokazí, tak dneska máme plánovací akci, kdy si budeme kupovat motorky, to je vždycky sranda. A stejně jako v jiných zemích, ani tady nás nemine. Nákup motorky. Pokud možno pojistný. Registrace motorky. Ideálně na naše jména. A potom opuštění té země s tou motorkou. To by bylo taky super. Tím se dostaneš do toho úplně klasického kolečka, to máš hledání motorek. Volání lidem. Smlouvání ceny, to je oprus. Chození po úřadech. Vypisování různých dokumentů. Ale i relaxace. A ta je právě proto důležitá, na to nezapomínat. No a tak je to pořád dokola. Jenomže ty motorky nám nechtějí prodat. Já nevím, jestli zníme jako cizáci, nebo vypadáme jako špíny z Evropy. Vypadáme jako cizáci a zníme jako špíny. Ideální kombinace. Každopádně nemáme ani jednu motorku a už tady jsme nějakou dobu. Už jsme tady od soboty, dneska je čtvrtek a nebudu lhát, bylo to docela turbulentní, protože celý ten náš plán, který jsme měli na nějakou motorek, teďka se docela radikálně změnil, protože není možný províst tu registraci, respektive dostat to registrační číslo dřív než za 2 měsíce, a to ještě se za 2 měsíce máme teprve zeptat vlastně bez toho registračního čísla, toho TRN a number, ale tak nejsme schopni si na sebe napsat cokoliv, ani psa si asi nemůžeme koupit. Když ten plán neklapne, tak je to úplně v kelu. Tak co skočí nebo neskočí? Když se váš život ocitne v rukou dopravního inspektorátu, tak to radši běžte někam vydejchat. No a nabízí se Stolová hora. Ale to taky může být docela velký dobrodružství.
je tady ten trail. Přímo takhle. Stolová hora je častým terčem turistů, ale i zlodějů, kteří vás klidně pobodají i kvůli blbýmu foťáku. A někdy údajně i šroubovákem. Prostě když si nejsi jistý, tak nedělej moc kraviny a zeptej se místních. Ti většinou mají asi stejný problém, ale možná ví, jak ho vyřešit. A takhle jsme se dostali k šéfovi místních turistů a ten nás vzal nahoru. A myslím teda, že hnedka tou nejtěžší trasou. Fakt? No. The media sometimes make it look that bad, you know, and I've experienced with my Facebook page, Take Back Our Mountains, a lot of people, foreigners contacting me, and the first question they always ask me, is it dangerous? You know, it's dangerous if you're going to wander Table Mountain on your own. We are the guys that are out there. We create or we find champions in the area. We do cleanups with them. We do some charity food runs with him and things like that. We're consistent and we expect nothing from no one. All that we expect for them is to have fun and enjoy. And with that attitude, it just starts growing. Why it's important for us to take a lot of people on the mountain, because a lot of Cape Townians, they don't know the beauty that they really have. When I post my photos on social media, they ask me where is it. They think I'm in another country. When I go to the mountain, it's not necessarily we're actually trying to find anything. It's a break away from your daily life and routine. And once you have a busy week or a day or something, it's good to go out into nature. When you come back, it's almost like you're reborn. Nature heals. I'm overwhelmed or thankful for the members that we have. Whether we are 5 or 50 or 100, we carry on. When you do something and you expect nothing back in return, people take note of what you're doing. I would tell everyone that is wanting to come to Cape Town or South Africa, please come and not be afraid about the crime, because there is crime everywhere. All over the world is crime. But it's not dangerous for you to come over and join us. Like Take Back Our Mountains, we do weekly and monthly hikes, you know. Tak jasně, okrást můžou všude, ale chce to trochu používat rozum. Jako jít třeba přesně doprostřed slamu a ptát se lidí, jak se tam mají, protože... Ty budeš rád, když ti zbudou boty. Na druhou stranu musí být spousta lidí, co třeba ví, jak to tam chodí. I came here now, I've got like 5 years. I end up here because before I used to work. I was running small business like selling shoes, clothes. After lose my job, then I start again painting. When the tourists come here, I'm going up and down with my paintings. When I'm lucky, I sell it. You know, I don't sell them every day. Okay, when they come here, they ask me, where can I go, nice places? I tell them, I'm gonna tell them, don't go to township. Sometimes it's dangerous. I used to stay in township, but I'm staying close to the city, to the Cape Town. Okay. Well, rent is a little bit high than township, but at least I'm comfortable. The problem is that, you know, if you stay in township, you know, they know that this guy is foreigner, so they know that you are going out, coming late, you know, something like that. So sometimes these people, they target you, you know, they come to you. It's a bit scary, you know. Yeah. It's very new to us. It's very new to you, even for me also, sometimes also it's difficult. Yeah. Say hello in Malawi. Mulibwanji. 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 Mulibwanji, yeah. Yeah. Yeah, Mulibwanji. Yeah. I really like to help you, so Oslovili jsme motorkářskou komunitu a ozval se nám jeden motorkář. Když potom slyšel, co máme za plány, rozhodl se, že nám prodá 2 motorky ze svý sbírky. Okay. Yeah, I completely understand. Do náruče nám spadla legenda mezi legendami. A navíc hned 2. Africký dvojčata. Léty prověřená mašina, která byla přímo stvořena pro africké dobrodružství. Dokonalost pro pohyb v terénu a jednoduchá údržba v pustině. Tohle není motorka, kterou jsem chtěl.
ale kterou potřebuju. Poklad, který si odvezu domů. Nedostižný. Fantom. Mocný. Samuraj. Zapovězený. Mýtus. Tropická. Horečka. Environmentální. Otázka. Nekonečná. Extáze. Offroadová kověla. Pro velký kluky. Jasný. Dívej se na to. Teď, když máme ty motorky, tak jsou z nás konečně motorkáři. No a můžeme třeba na Toyran. To je taková charitativní akce, na kterou se sjedou motorkáři z celé země. Stovky jezdců přijedou, aby podpořili dobrou věc. A jako každý rok už je tradicí darovat plišáky. Začíná se spanilou jízdou přes celé město, která končí až na okruhu za ním. Ty vole, to je dobrá mašinérie, co? Já vůbec nevím, proč jsem se těm skupinovým výškám vždycky tak vyhejbal. Že to je úplně super. Je to skvělý pocit, když člověk takhle jede v obrovské skupině a všude okolo burácí motory a člověk má pocit potom takový sounáležitosti. Jako fakt. No jo, fakt. Když potom přijedete na ten okruh, tak je to úplný mazec. Všude je spousta motorek, motorkářů, jednorožců. Všechno je leka. Leka znamená v afrikánštině bezvad. A říkají to tady úplně všichni. Celou akci má pod palcem jedna leka motorkářka. My name is Glynis Coetzee. I'm the chairperson of the Toyran Cape Town, and we also are the head of the Toyran South Africa. And this is the biggest motorcycle charity event, I will argue, in the world. So back then in 1982, a group of motorcyclists decided to give back and to improve the image of motorcyclists in their communities. These great big bikers with all their tattoos and whatever decided to get together, form a run, and at the end of the ride donate toys to the voiceless children and the most vulnerable part of their communities. So after today, the actual work starts, which is a bunch of about 50 or 60 volunteers. We sort the toys into children's ages, make sure they're clean, and many of them are new toys. There are a few second-hand toys which we make sure are appropriate and respectful of the children that are going to receive them. And then we redistribute it to the organizations that have requested those toys and hand them over to the children before the end of the festive season. Many of these children have nothing. They have absolutely nothing. So it's wonderful to be able to provide them with something that they can call their own, even if it's a little bear or a toy or a car. And it's all about everybody having a common passion. So I'm very grateful to be able to mix my passions of charity and motorcycling at the same time. So. A teď už konečně musíme vypadnout z města a začít prozkoumávat africkou divočinu. Po několika týdnech máme motorky, vítr ve vlasech a batoh nějaký fazole. A z města míříme rovnou do Karu. Karu je taková ta polopoušť, ty malý keříky, sem tam nějaký stromeček a spousta offroadových cest. Akorát z té Karu nic moc jiného není. Je to krásné, ale osamělé místo. Dokud člověk jde po asfaltu, tak je to dobrý, ale jakmile sjedeš, tak se hnedka zamotáš. Já bych natankoval a vypadnul bych do hor. Jako, nebo tady víš o nějakým místě? Nevím. Cože? Jo, tady dole. Když už člověk vidí něco u cesty, tak je dobrý se zastavit. Ale když vidí... Sex shop? No. Tak. By byl blázen, kdyby se nezastavil. A tak i my jsme se museli zastavit, aby jsme to prověřili. Je fakt, že z těch motorkářských destinací tahle je jako vyhlášená. Traduje se, že Ronnie na začátku začínal jako farmář. Otevřel si takový malý obchůdek, takový malý shop, akorát jeho kamarádi mu na to vždycky připsali sex shop. Tam museli být strašný párty. No, ale asi jsme přijeli pozdě. Ronnie už je to nějaký čas, kdy byl naposled leka. Aby jsme neurazili Ronnieho,
tak jsme museli urazit aspoň 3 pivčáky. Na to my úplně nejsme zvyklí, na takhle jako drink and drive. A když jsme se nenadáli a Ronny zavřel krám a poslal nás na procházku do pouště. Jo, kámo, ty vypadá, že balíš v nějaký válku. Proč? Nevím, je to všechno takový rychlý. Ronny by ti řekl, hej, kámo, zpomal. Já to jsem taky hledal. 2 flašky denně, kámo. Co to je 2 flašky denně? To je můj sen. Z původního plánu přespat pod čerákem sešlo. A to dost rychle. Sedlej svého oře. Ale jeď první. Prejeď první, ty vole. No tak ale to měl nějaký důvod, ne? Já jsem nechtěl jít první. No. Tak já myslím, že fakt dobrý, bo. Já nevím, jestli babun, když dostane bleskem, vole, tak ho to sundá. Asi jo, no. Zatímco sex shop je v Karu jenom jeden. Farmy jsou tam skoro na každém kroku. Jsou to takový zvláštní oázky uprostřed ničeho. Ti farmáři jsou většinou Burové, což jsou ti původní osadníci, kteří přišli z Holandska a z Evropy. A mně se zdá, že od té doby, co přišli, tak prostě jen dostáváš strašně na frak. No neměli to lehký. Nejdřív se prali s přírodou a domorodými kmeny. Potom přišli Britové. A ty jim teda hodně zavařili. Ale postavili jim tady první koncentráky pro ně, že jo? Měli ani chvilku klidu a neměli skoro ani vlastní jazyk. A až když skončila rusko-britská válka, tak získali právo na vlastní jazyk, což je ta afrikánština. Jsou teďka takový hodně uzavření, nevěří nikomu, hlavně ne vládě. Jsou to skvělí, milí lidé, ale ne všichni mluví třeba anglicky. Je docela dobrý zmínit, když na ně člověk vytáhne tu angličtinu, že nejste Britové. Udělejte všechno pro to, abyste nebyli britští. Jo, použijte to v první, druhé větě. Mě zajímalo, co se tady děje. Klín pastorek. Převodu. Až uvidíme, tak budeme ještě rychlejší, než jsme byli doposud. A to je přesně to, co chceme. A dojedeme do Karu, protože tady je jenom Karu. Ronny si možná myslel, že už nás nikdy neuvidí. Ale to se spletlo. A my jedeme ještě na kafe. No a s tou kávou nám jeho žena naservírovala i hromadu typů, kam vyrazit. Western Cape is favorite. Have you got a map that gives us Western Cape there? I want to show the children, yeah, because to me you are like my great-grandchildren. I have great-grandchildren. Western Cape. Graaff-Reinet, Beaufort West, Klaarstrom, Jeffreys Bay, Humansdorp, Oyster Bay, Twee Riviere, Karedo, Joubertina, Krakiel, Oudtshoorn, Uniondale, the Rust. There you can see everything. Then you've got PE, Port Elizabeth. They're just the start of the Eastern Cape. Ale zdálo se mi to, nebo nás ta bába poslala do pekla? No ty on neposílal nás po všech čertech, ale peklo mi zní nejlíp. Jedeme přes Swartberg Pass. Je to jeden z nejstarších průsmyků v Jižní Africe. A právě na vrcholu průsmyku je odbočka do pekla. Něco mi říká, že tady možná Afriky dostanou poprvé trošku zabrat. Mě by zajímalo, co se nám snažil říct. No pojď do pekla. Tady téhle cestě všichni říkají cesta do pekla. Proč pak asi? Cesta tady do tohohle údolí, kde byla původně jen malá osada, totiž opravdu byla peklem. Ještě předtím, než vybudovali tu silnici, tak trvalo několik dní se tam dostat na koni. Já jenom doufám, že to stihneme za den. Tak uvádí se normálně, že člověk si má vyhradit jako 4 hodiny času. Já cítím, že ta cesta bude lehká.
Vyklepal se mi šroubek od baterky, protože to tady docela doskáče. Je tady hic, on to na tom nebude vidět, ale je tady strašný hic a dochází nám voda. Ještě 20 kiláků. A bude to jenom lepší. Lepší! Proč? Špatný. Prádelní šňůra se mi přetrhla. Nemám si kde věšet spodňáry. Potom, když jedeš takovýhle terén, tak si šáhneš si občas na dno a občas do spodňáru. V dalším díle si ukážeme, jak to hodit stopy. Jsem solidně rozlámanej. Je to peklo. Začíná teda trošku přituvovat, jakože začíná být fakt horko. Občas bych se jí napil. Čolá, kouží se. A naštěstí teda máme ten filtr, který jsme nikdy pořádně nepoužili, tak dobrý, ne? Ten filtr s sebou táhám už 3 roky na každý výlet a teď konečně mám možnost to použít. Tady z téhletý kaluže. Výborný. A jak se ukázalo, v pekle můžou být ty záplavy. Což nám hraje do karet, protože o to větší offroad to bude. Jo, fakt, ale offroad žízeň. No ale to je právě dobrý, takhle si to ještě víc užijem. A máme štěstí v neštěstí, protože tu cestu otevřeli 2 dny zpátky a do té doby byla týden neprůjezdná. Ta cesta je celá rozbitá a to jsem ještě neřekl, že je to vlastně slepá. Ty se tou stejnou cestou musíš sakra vrátit zpátky. A navíc jsou tu duchové. Podle pověsti každou noc projíždí svatberkem boska smrti duch, který si sebou do hor bere mladé chlapce, aby z nich dělal sexuální otroky. To je, počkej, fakt? Ty vole, co teď děláme do prdele? To jsme zase neřekli. Tady tohle údolí se oficiálně jmenuje Gankaskluf, což znamená lví údolí, nebo údolí lvů. Původně tam žila velice malá komunita, asi od roku 1830 a byla naprosto uzavřena. Protože chtěli mít klid, ale stejně ti Britové si je našli a chodili jim počítat krávy. A potom jim tady dokonce postavili cestu. Mělo to ten efekt, že všichni ty lidi postupně z toho údolí vymizeli, protože zjistili, že všude jinde je to lepší. Duchové nepřišli a tak můžu v klidu sedět. No, já si pojedu radši ve stupačkách. Motorky dostaly taky naloženo. A já potřebuju svářeče, protože mi praskla podsedlovka. Karů je totiž tvrdá. Ale místní jsou tvrdší. Ku podivu není takový problém sehnat pomoc. Většina lidí má v garáži dílnu, svářečku, na co si vzpomenet. Ale my jsme narazili na pana motorkáře. Riding is my passion. Riding on the road, riding on the track, riding on the dirt. I love it. It's not so much the mileage that you cover, it's the people that you meet on the way. I started motorcycling when I was 8 years old. So I can remember it was hand change gears and I couldn't quite get my clutch coordination. Now his grandmother had this beautiful rose garden. Needless to say, I couldn't stop the bike in time, so I rode through the rose garden, which earned me a hiding from his grandfather. I see the young people buying motorcycle based on features. Motorcycling don't need to have all that shit in. It's to get to A to B and have fun. Where we, in our generation, we had to ride motorcycles because we couldn't afford any car.
big chunk of my life is the charity work. You know, the toy run youth, that was started by Liz and Steve. And when they left, I took over from them in the 80s. They gave it to me and then I took it nationally. And I was national chairman until 2002, I think. So motorcyclists understand each other. Yes, you do get the bad elements, but it's minority. The majority of motorcyclists are good, kind, fun-loving people. All I can say is motorcyclists, they tuned into a different beat of life. And they understand each other. Já možná začínám poprvé rozumět tomu, že ne vždycky musíš ukusovat ty šílený kilometry za každou cenu. Když takhle někoho potkáme, tak je vlastně fajn se tam na chvilku zdržet. Když potkáš dobrý lidi, tak jako není kam spěchat. Na rozloučenou nám lofty doporučili jedno místo, který na těch motorkách prostě musíme projet. Paviánskův. To v překladu znamená údolí paviánů. A je to snad ještě větší offroadová výzva než díl. Než se tam ale člověk dostane, projíždí neuvěřitelně rozmanitou krajinou. No a když si takhle jedete a užíváte si všechno kolem, tak se vám najednou zablokuje přední kolo. Něco se stalo a tady celý ten přední blatník šel dolů. Div jsem se nevysekal. Nemyslíš, že s tím má něco společného ta želva? Jo. Pan želvák mě proklel. Bylo totiž stará cigánská želva. No, mě proklela. Stejně tak, ale jsem měl celou dobu pocit, jak kdyby mě něco pozorovalo. No takhle, v Africe nikdy nejste sami. Ve chvíli, kdy zastavíte, tak do minuty tam někdo je. Někdo nebo něco, buď vás sleduje zvíře, anebo místňák. A vy si musíte vybrat, co bude lepší. Proč se to ty vole? Tady to asi se... tady to ruplo, už to vidím. Únava materiálu. Jezdce. Únava jezdce. Ale tentokrát to byli babuni. A možná tam byl i baboon buddy. Na kameře to vypadá stable. Dobrý, ne? Si jo. Kámo, dyč, jak na tom poznáš, jestli je to dobrý nebo ne? Možná ani vole těch brodů moc nebude, člověče. Já jsem byl zvědavý, jak to bude s těma brodama. My jsme věděli, že tam těch brodů je docela dost a jeden jakoby hodně nepříjemný, ale právě to vypadalo, že jak bylo sucho, že jich tam tolik nebude. Aha, takže teprve tady to začíná. Mě místních na to upozorňovalo, no, že tady tohle je jako věc, která je potřeba nějak řešit. A jak to chcete řešit, prostě to jak projedete. Co mě zarazilo víc než ty brody, tak byly ty strže. Ta cesta vlastně není nějak moc extra udržovaná a padnout dolů není takový problém. Naštěstí, když do toho údolí vyjíždíte, tak je tam vrátnice, kde se musíte registrovat, aby o vás věděli. Takže kdyby se něco stalo, tak vás pojedou hledat. Asi. Poprvé jsem měl pocit, že jedem něco fakt jako expedičního. Ten díl byl taková dobrá zahřívačka. Tam jsem měl pocit, že jsme opravdu v divočině a že jsme tam úplně sami hlavně. Paviánskův! Mám paviánek v botě! No ale zjistili jsme, že jsme trochu přecenili síly. No, když se člověk kochá a všechno si tak užívá, tak to trvá. Trošku jsme to tam zapytlili. Tak není problém tam přespat. Není kam spěchat.
Přišel mě v noci navštívit baboon buddy. Chtěl se mnou kamarádit. Jak to dopadlo? Jsme teďko best buddies. Je tady ve stanu se mnou. U řeky roste durman, tak přemýšlíme, jestli tady nezůstaneme ještě další měsíc. Druhý den jsme radostně vyrazili dál, těšili jsme se na další dobrodružství, ale nečekali jsme, že po nás byla vyhlášena pátrací akce. Ano, totiž před časem tam jeden motorkář, který to projížděl sám, tak spadnul z útesu a nikdo ho nenašel několik týdnů. My jsme jim totiž na té vrátnici zahlásili, že tu budeme jenom jeden den. No, teď ti můžeme říct, že to není úplně pravda. Hello. Good. Can I see your permit? Yeah. Sure. Když nás viděli, tak ani neměli sílu se zlobit, protože my jsme vůbec nevěděli, že jsme udělali něco špatně. I understand. You can just go. We're gonna meet at the gate. Okay, thank you very much. Tak to bylo asi kvůli nám všechno. Hledali si místa. Jo, no. Opouštíme Baviánskluv a dostáváme se do regionu Transkaj. To byla oblast, kam se snažili relokovat všechny ty původní obyvatele, aby je měli na jednom místě. Je to nejčernější region z Jižní Afriky. A narodil se tam Mandela. Samo o sobě je to trochu divočina, hlavně provoz a šílení taxikáři. Je dobrý mít oči na šťopkách. A nezastavovat na každém kroku. Tak aby bylo jasno, došel mi benzín. A já tady čekám na Pavlíka, který jel do East Londonu. Nějaký sehnat. Jsem ve střehu a zatím to vypadá v pohodě. Takže uvidíme, kdy dojede. A záchrana je tady a rovnou přes všechny 4 pruhy přes dálnici. Je to největší borec na světě. Ty vole, tak jsi viděl, to bylo ještě... Na benzínkách nemají kanistry. Tahle neplánovaná zastávka kvůli benzínu nás donutila sit z dálnice. A vedla k nečekanému setkání. It started when I was very young. I saw the first Mickey Mouse comic and I looked at this and I thought to myself, this is the most fascinating thing I've ever seen on paper. I said, Dad, I want to be a cartoonist. He says, you're not Walt Disney or you're not famous. He says, you'll never make a living out of it. Well, I proved him wrong. I made millions out of it. So it became a passion. And I think once you have a passion, you will always create that passion and you'll always be happy. So I started the first ever man's magazine in South Africa called Stag. And then we decided at the same time, to bring out little cartoon magazines. The Afrikaans one was called Lachabiki Dar. Well, they banned us off the market. But then at the same time, I also had another one that we were working on was Giggles and Gags. So I became the most banned cartoonist in the world. I was banned like every second month for many, many years, only because of the sexy sexy ideas, because that's what life is all about, isn't it? The big company that we were competition to actually put stars on. So when we came out and we started, we also had to put stars on, but we came up with something much better. We actually printed the stars on and you could rub them off. You could take a coin and you could go... So it was our idea and we outsold everybody. When it's good to look at it. The world is a total illusion. Nothing you see out there is as you perceive it to be. Now that's exactly the same as a magic show. A magic show is just pure illusion. Everybody is a magician. Purely because whatever you think, you can create. What you can dream, you can achieve.
everybody can do it. After all, this is where everything is. No já jsem po téhle přednášce úplně napružený. Byla to pro nás velká inspirace. A čest. Já teď všude vidím prsa, teda palmy vidím. Dostáváme se do dalšího regionu, což je KwaZulu-Natal. Tady je místo, kde začíná Indický oceán a s tím se mění i klima na subtropický. Je to vlhko a horko a to se nám nelíbí. Durban, Miami Jižní Afriky. Je to největší přístav Jihoafrického regionu a je tu taky největší indická komunita mimo Indii. Horko, a to už jsme říkali předtím. Je tady Hank. Lofty nám dal kontakt na svého kámoše Hanka, který žije v Durbanu. A teď nám to tady všechno ukáže. Hank je taky motorkář a není nic lepší, než projet si všechny ty kopečky kolem Durbanu s někým, kdo to tam zná. My name is Hank Krautgever. I was born in Holland a long time ago, 1947. We emigrated to Africa when I was 2, to northern Rhodesia, or what's now Zambia. Once I'd finished school, came down to university here in Durban, in Natal. I didn't have much in the way of options for transport at that stage. I'd bought a 150cc Honda Twin and then decided that would be ideal to take to university. So much against everybody's suggestions, I rode it to South Africa. It was life-changing. It was seriously life-changing. I was even locked up in jail because I crossed the border to try and find my passport on the Rhodesian side at that stage. Fortunately, I did cross, but when I crossed back to the Zambian side, these guys had changed shifts. So here I am coming across the border, no passport. So you get locked up. But it was an adventure all the way. It was a quick way to grow up. Bikers, they don't quite tar with the same brush, if you know what I'm saying. You know, I think we tend to interact with people more than most. And not necessarily by talking to them, but just by being there. And generally, as you're traveling through the areas, you wave at the guys, all the kids will run out and it's just nice to wave back. People in cars just don't do that most of the time. Basically see the world, smell it, enjoy it, meet people, stop wherever you feel like. You never know who you're going to meet. And strangely enough, generally on a bike, you'll meet nice people. Vyrážíme na sever, protože v severní části je hodně národních parků a my snad konečně uvidíme nějaký zvířata. A nedaleko Durbanu leží přírodní park Drakensberg. No, nedaleko. Je to 300 kilometrů, ale na africká měřítka je to opravdu kousek. Za nás je to jeden den cesty, na těch Afrikách se cestuje překvapivě fakt dobře, když je člověk přeložený. Je skvělý, jak je ta motorka všestranná. Ať už v terénu nebo na asfaltu, vždycky se na tom jede dobře. A to i když prší. Drakensberg, to zní skoro jako dračí hory. V afrikánštině je totiž spoustu slov, které jsou podobné s češtinou. Třeba drát. Nebo drak. A to je asi tak všechno. Ano. Já jsem si trochu myslel, že když pojedeme do těch vysokých hor, že tam prostě budou nějaký stezky, kam tu motorku taky vezmeme. No, tak úplně není. No ty hory jsou totiž docela vysoký, oni jsou to 3000 a i na tu Afriku hodně. Já myslím, že problém není v motorce.
Přišla ta chvíle, kdy bylo třeba vyměnit trošku motorky za fyzickou aktivitu. Jsme u hranic s Lesotem, v Národním parku Drakensberg a jdeme na výlet. Jsme ani ve třetině cesty a už mám tep 140. Asi umřu. Na konci téhletý nádherný stezky by nás měl čekat obrovský vodopád. Pořádná odměna. Já si připadám trošku jako Bear Grylls, nebo hobiti, co jdou do Mordoru. Se smradlavejma chlupatejma nohama. Jdeme špatně. Na to, že to je jedna cesta tam a zpátky, tak jsme se několikrát ztratili, to mě trošku znervoznilo. To je babuňní taktika. No, dívejte se na ně, jak tam sedí a šumí a těší se na vodopád, že? Jo? No, a to ještě vůbec neví, do čeho jdem. Právě jsme se dostali na konec duhové rokliny. Tady tohleto je waterfall, který má být dominantou. Ty vole, to ještě to hluboké. Zatím je to tady docela dost studený a poměrně... Jsou pavouci, vole, ryby. Nebezpečný, protože jsou tady pavouci. I ve vodě. Všude. Tyhle, to je chudej waterfall. Takže úkol dnes splněn. Umytý nohy ve vodopádu u lesockých hranic. Třeba zítra se budou smrdět. No to budou 100%. Stačí se jenom podívat na motorkářský boty a už to začne. Tohle už byl několikátý národní park, který jsme viděli a já vlastně zjišťuju, že vůbec nevím, jak to funguje. Naštěstí v Jižní Africe je spousta lidí, která se zabývá ochranou přírody a není úplně problém se nechat něco vysvětlit. My to potřebujeme. Když potom potkáte někoho, jako je třeba Lin, tak vám poskytne strašně moc informací o tom, jak vlastně funguje struktura těch parků a chráněných oblastí v Africe. Taky do kterých jezdí, do kterých jako úplně člověk nemusí. Vlastně, jak funguje celý ten systém a jak funguje tak, aby byl udržitelný. Hi, my name is Lynn McEwen. I live in South Africa. I'm a geographer and a teacher by profession, and I worked with the staff at Kruger Park. South Africa is blessed with a very rich diversity of animals and plants. We have about 21 national parks. Then you get your provincial parks, and then you also get municipal and local authority parks. We have game reserves and nature reserves. Normally your game reserves, in which will carry your larger animals, like your big five, your lion, your leopard, your elephant. Nature reserves don't tend to carry those. Particularly in the northern parts of our country, we have got professional hunting outfitters and areas, and these are legal, bona fide hunting safari operators. And hunting is necessary. You know, there's only so much land space, and you can only have so many animals in that space. Elephants, for example, are pretty destructive. And if they're left, they will destroy everything because they can't move out because of borders and fences. If you're referring to things like the elephant sanctuary parks and things where they specifically take orphaned animals that are brought in and then raised, and often at places like that you could go and touch elephants or touch a lion or whatever, they become to a certain degree tamed. But remember, even your dog is never truly a tamed animal. There's always the wild animal in them, and they can react violently if provoked.
právě díky lidem jako je Lynn je dobrý čas od času ty své plány trošku přehodnotit. Náš původní plán, že pojedeme do Lesota, vlastně se teďko mění a nejdřív pojedeme do Krugeru. Ty game farms, jak jsme pochopili, tak často připomínají takový jedno velký nucený zoo. No a to my nechceme. My chceme vidět zvířata v přirozeném prostředí a právě proto musíme do Kruger parku. Míříme do regionu Mpumalanga, kde čirou náhodou máme taky motorkářského kámoše, kterýho nám doporučil Hank. Brother Pete, já jsem si myslel, že to je jeho bratr, ale je to bratr všech, je to bratr motorkář. Tím pádem i náš bratr. A tím pádem i váš bratr. No? Máme další opravu. Ale tady se s ničím neserou, šup a je to. Svařujeme vejku. Naštěstí Pete zná úplně všechny a vypadá, že slovo problém tady moc neuznávají. Je to šéf místního motorkářského klubu a dokonce mají svůj vlastní motorkářský kostel. No a my s tím pojedeme na vejlet a já doufám, že mu budeme stačit. Do it, just do it. Get a bike and do it. Don't talk about it. The bike is never too big or too small. You can start on a flippin' scooter. The bikers know me as Brother Pete. My brother gave me that name in the 70s because at the time we were all riding and there were a lot of Petes. When you say Pete, everyone would look up. So everybody started calling me Brother Pete. So I said, I'm not your brother. My first ride, with my friend's brother. And it was such a feeling that I can't describe because those were no helmet days. And as wind was just screaming in my ears and the tears were running out of my eyes. And this was the most magic feeling I ever had. But I could never afford a bike. And this guy then organized me a deal to bike shop. So I bought a 100cc Yamaha. But I'd never ridden a bike myself. I'd ridden a bicycle as a kid. I got on a bike and I went home, but it was in the 5 o'clock traffic. And I got so high from that ride. And then I just couldn't stop riding. I got such a feeling of riding that I still get now when I get on a bike. It was a freedom, absolute freedom. So he started a bikers church in Sabi. The pastor was a speed cop. And the Lord said to him, you must now go and preach a word to the bikers. And then he said to the Lord, well, okay, you want me to go and preach? Give me a bike. So somebody phoned him one day from Joburg and said, listen, I've got a bike, you must come and fetch it. So that was him. Now he's committed. He must preach a word. And that's been going now for, I think, 10 years already. So Sundays when we go, and then after that we plan where we're going to ride. I still get that joy that I get the first time I climbed on a bike, and that feeling has never left me. I say to my wife, it's better than sex, and she doesn't like me saying it. I said, but this doesn't stop. S Petem jsme se konečně naučili, jak správně jezdit v Africe. A taky, jak si to pořádně užít. Ono je asi lepší, když se s tím člověk občas nepáře a prostě to udělá. Dneska je první den medicínky. Od teď budeme každý den brát tuto skvělou medicínku, aby jsme předcházeli malárii, jelikož se blížíme do Krugeru, kde prý už se jedná o malárickou oblast. A poté, co jsem viděl kluky na Pioníru, jak si to moc užívali, tak to nechci. No a takhle skončil náš tým. Ale to je to doxycyk something. Je tetracyklinové antibiotikum druhé generace používané k léčbě močových a gynekologických infekcí. Užívá se též při léčbě pokročilého stádia akné. Aha. Přepsal na to doktor Greg. Myslíš, že to má nějaký nežádoucí vedlejší příznaky? Ne. Konečně jedeme do Krugeru. A máme nejlepšího průvodce, protože Pítův kolega Anthony je totiž bývalý ranger.
The Kruger Park has got a policy of no human interference. Whatever happens, it has to be natural. So this is the main camp, Skakuza. And Skakuza means, in the African language, means the one who came then changed. The very first game ranger that was here, Stevenson Hamilton, he was the one that came and introduced conservation. Before, there was no such thing. So he came and he built the park. And there's another one. There, behind you. Oh, there we go, guys. I wasn't working for the Kruger Park itself. We were a private company that had a concession. We were the only private company that had a concession inside the Kruger Park. You got a tourist guide, and then you got a proper game ranger. So if you're a game ranger, you look after the ecology. You do anti-poaching. You are in charge of a certain area. Okay. If there's a problem animal, you got to sort to that. Yeah, so that's a proper game ranger. The salary is very little. They don't pay much. You almost pay nothing. That's why a lot of the rangers, they caught the guys with rhino poaching, because the guys didn't have enough money to send their children to university. So the guy started poaching rhinos so he can send his child to university. And the one day, I fell asleep behind the steering wheel, and I've got a whole car full of German tourists. But my eyes were open, but I was fast asleep. So I wake up, and I'm about 50 to 100 meters inside the bush already. And Andrew is going like this. And the trees are breaking over the bonnet. And I see the road is there. I'm sitting there, I think to myself, oh no, I'm going to lose my job. They're going to fire me. I'm over and I'm done with. So all I do is I slowly go back on the tar road again. And I'm thinking, what am I going to do? And I can hear these German tourists. Oh, no, Achtung, what. And the next one I think, okay, I'm going to try this. And I go and I say, African adventure. They think I did it on purpose. The biggest tip I ever got. See, there's a little mongoose. You see right here? The small one here? It's a dwarf mongoose. Is it the European roller? No. The most beautiful bird, but it migrates between here and Europe. And the one on the right is a grey loerie. In Afrikaans, it's called a kweevoël because of the sound it makes. It goes like wah. And you see a lot of them have got like short little horns. The batch that was born in December. They stay with the female herd for about two to 3 years, and then they move out and they go stay with the rams. If you see the animal there and he sees you, that's much safer. And most of the time he will run away. A female with cubs is very, very dangerous. You don't want to come to that. Yay! I'm a soul. Elephant, when he scares you, he opens his ears and he flaps like that. But when he makes his ear flat and he charges, then he's serious. Then he's not playing around. Then he's coming for you. Wow. So as long as his ears are open, you're right. If he closes his ears, that's over. Just to let you guys know, I've never, ever had an encounter like this. Never. This is spectacular. It's amazing now. Oh, it's mooi. Jsem kámo nikdy neviděl to slon tak zblízka, ono to nevypadá.
To je jak dvoupatrový barák. Je to leka, ale je to trošku strašidelný leka. Kromě nosorožců jsme viděli celou velkou pětku. A to není úplně tak běžný. Často se stane, že člověk odjede do Krugeru a vrátí se s prázdnou. Ale když máte správného průvodce, tak nebudete vědět, kam dřív koukat. Byl nějaký moment, kdy jsem si myslel, že Kruger leka nebude. Ale potom to bylo všechno leka. Hlavně musíš prostě mít jako leka přístup jako tady Antoní. Za mlhou hustou tak, že by se dala krájet, a dost možná ještě dá, se pomalu probouzí nové dobrodružství. Zítra, touhle dobou, totiž budeme v Lesockém království. Než ale zvedneme kotvy, schytáme jednu starou rybářskou moudrost. My name is Michael Alban Pace. I'm actually born in Plymouth. People like us now coming here to come and catch fish also, right? Yeah. To give some people that haven't got the money, or people that they say naked, we've got maybe say 2, 3, maybe 20 range. Have you got fish for us? Then we say, yeah, we've got fish for you. But here in Bloomworth, there was 1, 2, or say 3 actually companies that people actually can go and work in that companies. The one country that I know of, it was one of the biggest company. It was the Union Creamery. That was those days. It's gone. It's gone. Everything fall apart here in Bloomworth. And like me, those days, I didn't have a CV. But I did that work. But now these days, you must have a CV so that the people can see what work did you done before. See, that's why people here say to themselves in South Africa, everything falls apart because of what I'm saying again. The leaders, so that they can tell the people, can we come together? Let's talk about this tree here. See, this tree is dry. What can we do to lift it up? Or to make it green, huh? But we can't paint it. We want green leaves. Okay. Czech Republic people. I've met 2 guys on the dam here, next to the Val River also. You see these 2 guys? They're taking this. Look after them. Afrika má 53 zemí. Tak to si můžeme jednou odškrtnout. A vzhledem k tomu, že máme nejlepší motorky na světě, existuje šance, že jich ještě pár projedem. Jak říká Lofty, není to o tom, kolik kilometrů ujedeš, ale koho cestou potkáš. A dokud budeš potkávat dobrý lidi, budou ti smrdět nohy a budeš mít ruce od voleje, tak budeš always happy. Prach pouště, od kol se znáší divoký Karů. Horko, špatně se snáší, krev je v poduvaru a babun Buddy je ještě tady. Sedí u cesty a nic mu nevadí, tam v dáli, kde začíná starý oceán. V kolece tiše spí ztracený ráj. Na starý sny tvý v Karu dávno pohřbený.
se chceš ptát, jaké je jar. No já nevím, to je asi potřeba vidět, protože to je takový krážem. Pojďky vrány, pany, čau, vždy tady všechno máš. Dneskom svítí do 9 load-shedding panuje. Farma township nebo pláž, všude se tancuje.